vás u novýho videa. Dneska opět jsem dostal propustku od své milované manželky a vyrazil jsem na Barabu. Ještě jsem tam nikdy nebyl, takže se tam jdu podívat, jak to tam vypadá, zkusíme něco chytit. Nemám úplně vybavení, který bych si představoval na takovýhle průzkumný lov, mám jenom to, co jsem v rychlosti naházel do auta. Doufám, že máme nějaký krmení. Uvidíme. Chtěl bych se tam sejít s Tondou alias Tondiscarp a s Jirkou alias Fishobo. Takže dáme určitě nějaký streamek a zkusím chytit nějakou rybu. No, já jsem dorazil, trošku pozdě, už byla tma. Ale Toník už má druhýho kapra. Takže já to sem dám. Tyjo, Jirko, odběráček máme. Půjčíš nám? Sice klepe, ale bude větší, že jsem ten vědět. Bude násaďáček 50 plus. No, to bude 50 plus. Možná si podle tahu, tak 50. Hoši, hoši. Já si tě dám do videa, můžu. Ty dneska streamuješ, já natočím zas něco. Dějte na Tondu v akci. Dneska už táhne druhýho, toho maličkýho jsme netočili, ale dávám sem fotku. To se musíme zastavit ještě v Lidlu na nějaký tyky. To bude ještě na panáka. Tonda už druhýho kapra jako. Člověče. Mám to před nebo pod? To je taky takovej ten. Tak nic. Co tady chytáš? Tam si nemůžete možný povodno nebo ne? To je katán. To je katané. Já to si nemusel brát pod brázal. Možná jsme ti ho nemuseli namáčet, no. To je vzal asi mokrý. Pučně prut. Pučně prut. Vyhákni si ho. Potenciál má velký. Potenciálně velký kapr, tak se... Jo, ten je stejný, jak tam ten asi. Ne, tenhle bude větší. Tenhle bude mít o 3 cm víc. Tam ten byl fakt malinký. Hezký, ne? Čekaj, ty zkusím udělat v rychlosti fotku. Tyc. Tak. Nechce spolupracovat, no. Dobrý. Máš ho? Ty můžeš ho pustit. Jako nějak moderně držet ty kapry za vod, tak teď to je vámi rychlou hlavatkou. Máš montáž? Ještě tam mám olovo někde. U mě ne. Jo, dobrý. To takhle. Tak to byla druhá ryba, stejné velikosti jako ta první. To je adrenalin, viď? Vlastně třetí, ještě ty jsi měl, Jirko, ne? Kapra. Já měl tak jednou takový. Na satanáše. No. Oh yeah. No, takže tak. Ještě máme půl hodiny, takže ten dato tam jde ještě hodit. A já mám taky záběr. Nekecej. Ome. Tak pojď. Co je tam? Pojď. Tak nic, jenom pípanec. No nic, uvidíme do 10 a zítra ráno pokračujeme. Tak den druhý. Včera jsme tady s panem Fishobem trošku upindali do půl druhý, takže jsme přijeli až na 7. No ano, to se dá dělat. Každopádně, pro ty jedný druhý v akci. Tonda v pohotovosti. A dneska jim to nandáme. Určitě. Začneme tím, že si uvaříme kafe. A tady ta krásná voda je dneska pro nás. O, teda pro nás. Zatím jsme tady sami, ale on asi někdo přijede. Uvidíme. Užijeme si krásné ráno.
první kontakt padáček na popku. Takže to nejde ani víc do padáku a pak se a trošku přišponuji. Co? Tak nic. Tak nic. Tak. Nakonec tam něco je. Čekáme, jestli to bude na podběrák. Podle ohnutí prutu. To bude jak včera. 30 plus centimetry. Něco malýho tam je. A pan plejtvák. Teď je potažen plus. Pane plejtvák. Ty jsi ho zabil. Dělám mrtvýho brouka. Ještě. Hrál jenom divadlo. Divadelník, jo. Aha. Je jaký obrovský nástroj chytá kaprář jeden. Tak osmička, ne? Osmička, ne. No, dobro. Tam s tím zpátky. Jo. Tak, dej jízdu, pojď. Neboj se toho. To smrdí zase cejnem. Co říkáš? Další plejtvák. Hele, co jiný bych chtěl tát na krmítko já? já tam mám ale metodfídrovou nástrahu. Je to vidět. Osmišku pochníku. Čekej, teď vytáhneš desítku kapravo. Jede celou dobu proti tobě. Se mi nezdá. Mám takový tušení, že toto video se bude jmenovat Sejnobraní na Morabě. Surfař. Zase je surfař. No. Jako do salátu by byl dobrý. To byl pěkný. Tak. Běhačkuju se. A běž ty, lumpe. Ten aspoň nesimuluje. No, ten nedělal, vole, tu za gorku, a dneska mám poprvé příležitost vyzkoušet svůj nový apartní skládací kartáček. To je technika. Mini pastička. Paráda. Rozpojíme, ložíme. Výborně. No já zkusím změnu, měl jsem tam teďka ananasovou popku, tak to vyměním za squid krill. Ještě tady mám ty citrusky, tak když tak zkusím je tu, uvidíme. Můžeme měnit jenom popky.
Jiný nástrahy tady nemám, zase jsem přijel vybavený. Není tento tam nastražit a uvidíme. A to už je pro tohle video všecko. Baraba mi ukázala to, co všichni znají. To, co na jednom revíru funguje, na druhém fungovat nemusí. Rybařina má i tu svoji odvrácenou tvář. Takže já odjíždím bez ryby. Naproti tomu Tonda aspoň něco chytil, Jirka taky. Děkuji Jirkovi za ubytování, bylo to super. No, pokud se vám video líbilo, dejte mi like, pokud chcete vidět další, dejte si odběr. A u dalšího streamu nebo videa, ahoj.